Nejde o to, jak tvrdý dáváš rány, ale jestli budeš nebo nebudeš v Lucerně. Já ani Apollo tam nebudeme, ale budou tam ty nejlepší boxeři z České republiky. Poprvé si to mezi sebou rozdají profíci a amatéři. Největší boxerská akce roku startuje 31. října v Arkádách Pankrác. Finálový gala večer v neděli 3. listopadu v Lucerně rozhodne o nových šampionech. Lístky na www.boxmcr.cz.